Ona tady se nefotí. Jak to, že ne? A kde to je zakázané? Máme to zakázaný? Je kočičí kapsička. Kajlovi se smutí povedlo. Zdar, tady Horáno, tady Kyle. A dneska se jde trestat má prohra. Minulé Kasanova Bulhar Challenge. Donamíchám nějaký drinčík. Už se na to těším. Tak jdem něco asi vybrat. Asi jo. Tak nacházíme se v Přerově před Kauflandem. A jdeme vybrat potřebné ingredience, které Kylo zamíchá do výsledného drinku. Kylo musí mít dva košíky, protože já natáčím a nechce se mi to táhnout. Ne, tady se nefotí. Jak to, že ne? A kde to je zakázané? Máme to zakázaný? Mám ho zavolat? Já mám ho zavolám. Tak jo. Právě teď nás chcou ohrozit za natáčení tady. Tak jsme nakoupili, bohužel jsme nemohli natočit celý nákup, protože... Je to prý zakázaný, no. Protože nás tam nařknuli, jak jste asi viděli na jednom záběru, tak tam nám nějaká paní, co tam pracuje, nám vyhrožovala, že se to nesmí. A poslala nás detektiva. Řekla, že zavolá šerifovi nebo detektivovi a on dokonce přišel. Měl nádhernýho muleta, krásnýho a... A nechtěli jsme ho odráždit už. Ten, no tak jsme to nakonec vypli a řekl nám, že jestli prej už musí jíždíjou kamery, že jestli něco najdou, tak máme utrum. Máme prej utrum. Tak asi už tam pak nemůžeme do toho Kauflandu, no, nakupovat. Takže někdy jindy, kámo. Dobrý den, vítám vás u prvního dílu Vaříme s Kylem. Dneska si ukážeme, jak připravit velice chutné smoothie pro Horána. Takže si ukážeme, co budeme potřebovat. Jako hlavní položku bude tvořit pivo Guinness. Velice chutné pivo. Jako další hlavní položkou bude smetana na kyšlehání. Na dochucení, aby tam bylo trošku té kyselosti, že citronka a trošku peprnější chili, aby to mělo trošku tu pálivost. A jako specialitu, co si myslím, že to fakt vyšperkuje to smoothie, je kočičí kapsička. Začneme Guinnessem. Co do toho smoothie mám přidat takovou tu kávovou hořkost, takzvaně. Stačí tak do půlky. Do toho přilijem smetanu. Trošku to je jedno, že taky neuškodí. Píčo, to by stačilo. Tak. Trošku kyselosti. Jenom trošku stačí. Teďka dáme kočičí kapsičku. Mňam. A samozřejmě nesmí chybět chili na dochucení. A důkladně promícháme samozřejmě. No, a smoothie je hotovo. Takže přichází hlavní hřeb tohohle pořadu, a to ochutnávka. Horáno, Horáno, pojďte k nám. Dobrý den. Zdravím vás. Dobrý den. Tak, velice jsem se těšil do tohohle pořadu, protože Kylovy smoothiečka jsou prý proslulé a jsem opravdu rád, že můžu být účastníkem v tomto pořadu. Jsme taky rádi, že jste přijal naši
pozvánku a hora do toho. Tak. Nebude to zdržovat. Asi ne, no. Ukažte, já si teda s dovolením vytáhnu tu ležící, já cítím tu dužinu z té... Z té kapsičky. Z té kapsičky, no. To... A co říkáte na tu strukturu? Hrozně hezky to voní. Jo? Velice. To jsem rád. Ta struktura je opravdu vápná a strašně se nemůžu dočkat, až to ochutnám. Samozřejmě určitě si tohle diváci můžou udělat sami doma. Ne. Jasně, jako ne, chápu, že se vám právě teď zbíhají sliny na Kylovo smoothie, ale určitě Kylo vám zanechá recept. No vlastně tento pořad je sám o sobě recept, takže... Můžete vyzkoušet doma, udělat mamce, tatkovi, vrátkovi. Já nejdřív... Obhoňat? Aha. Opravdu? Opravdu to? Ukažte. Ta kapříčka. A ta citronka tomu dodala ten říz. To poctivo. Ještě, že toho je tolik. Nesnáším takový jídla, které jsou tak strašně dobrý a je toho málo. Ty máš fakt takovou výhodu. No. Co se stalo? Nastalo mě něčeho moc? Je to vyvážený. Je to vyvážený, jenom ta laktóza mi nedělá dobře. Dobrý. Jenom si zomlouvám, že jsem využil tady ten kbelík. Ježíš, je to výborný, ale ten Guinness s tou smetanou je ještě zjemnější a ta kapsa tam dodává tu chuť. A ta citronka, ta je tam taky skvělá. Nicméně už jsme v polovině, píče, já tam mám držku. A ta dužina, to je prostě... To je opravdu něco. To vám řeknu. Gastronomický zážitek. Za pár korun. Chutná to po bobuji. Je to... Je to výjimečný. Něčím opravdu. Je to hrozně dobrý a... Ta kapsa, to prostě je nepopsatelný. Lidi ti můžu jenom závidět. Je to nepopsatelný, pičo, a... Fuj. Pardon, to... Mě zaskočilo. To, že jsem neviděl. To rozhodně neberte jako, že to není jako... Dobrý. No, to prostě rozhodně teda má to svoje kouzlo. Já se teda omlouvám, já tu dužinu asi nedám na spodku, protože já... prostě ty kousky moc nemusím, to mě to vadí, ale jinak ta... Proto to nadabuje. Ta voda je výborná, jako takhle, ta tekutina se krásně. Je to opravdu jako fitness pití, vlastně to slova. A jak to krásně voní. Vady za sebou. Ano. Máte ještě jednu dávku, že bych si dal domů? Bohužel to se to zaplatil. Bohužel si to budu muset udělat doma. Takže já si myslím, že jsme u konce, u tohle prvního pořadu o vaření a budeme se na vás těšit v dalším videu. Ahoj.
Ahoj. Ahoj. Takže dnešní večer, bych řekl, proběhl téměř podle představ. Kylovi se Smoothie povedlo a já nemám jinou možnost, než dát 10 bodů.